tehát kihagy nem hogy érte, de a bulyó szó. Prostit, prosím, závodníci, závodníci, generál a fok, bezili! Jo, ty jsou tamhle takový skromní, ale asi budou dobrý. Premiéru. Premiéra, to znamená, že zvedou poprvé. A my máme heslo. Vždycky důležité vyhrát, ale přesně se. Prvňáčkové, ukažte se nám, zaholákejte všichni prvňáci.